Tak jsme u maminčině chaloupce. A babiččině dědově. Tyjo, krása. Tam je zahrádka, no, půjdem na zahrádku. Já zavřu ten. Běžte na zahrádku, nebo... Nebyslí tam někdo? Mně to přijde, že jo. To víš, že tam někdy občas někdo je. Ale je to tady pěkný. Postupně je tam. Co? Někdo nám asi vynadáme. Proč? Ježišmarja, jdi tady maximálně by mohla být teta nebo sestřenice, já to zavřu, pojď sem. Na zahrádku. To zavřít. Maximálně teta nebo sestřenice? No. Tamhle se suší prádlo, to už není vaše, co? To nějaký hadříky. No, tak zaklopej, ne? Ano, to vidím, že tu nikdo není. Ano, neboj se, opravdu. Tak novej dům, ten tam nebyl taky. No, tam nikdo nevyhubil. Okna jsou nový. Tady už jo. Ale pořád je ten starý rozměr samozřejmě těch oken, ten malej. Jenom. Ale švačkycky, Adama. Udělá nevinadnost. No tady byl haltýř, tam byl pramen. Tady tekl potůček, to už je taky vyschlé. Adama, kdyby si sedl, utrhnul, to je to jedno. No, jo, dobře. To ne?